Já vás vítám u dalšího videjka, asi tak po měsíci, nevím po jaký době to je. Předem, než začneme, tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat za slínutí, lajky a odběry, fakt si to vážím. A než začneme, tak... Omlouvám se tady za cvičky. Ale než začneme, tak bych vás chtěl poprosit, jestli se vám video bude líbit, tak dejte like. A popřípadě, jestli se vám líbí moje tvorba, tak odběr, byl bych za to moc rád. Takže, co dneska budeme dělat? Chtěl bych vám teda ukázat dvě nové agamky, samičky, které jsem koupil asi tak měsíc zpátky na teda bazaru v Praze, protože chtěl jsem na tom natočit video už dřív, ale prostě nebyl na to čas, nějak na to prostě nepřišlo a nakonec to točím až teďka, takže to bych vám chtěl ukázat. Taky už se nám konečně probral pan Xavier ze zimního spánku, takže ještě je taky trošku jetej, protože se probral tak před třema dněma, ale myslím si, že se pomalu dává k životu a vykoupujeme si tamhle Bakyho, protože se slíká a v terárku momentálně nemá nádrž, kam by se mohl celý ponořit, což je docela dost velká chyba, nedělejte to. Já jsem podcenil rychlost růst varanu, to taky nedělejte, fakt roste rychle, každopádně už mám skoro složený celý terárko, jediný co zbývá je tam udělat 3D terén, takže teďka by mi měla přijít elektrická řezačka na polystyren, s kterým budu vytvářet to 3D pozadí. Je to fakt velký terárium, 2 metry na metr, takže tam bude hodně moc polystyrenu, bude s tím práce, každopádně do nového roku bych to chtěl mít nějak spouknutý, protože fakt, když se na něj podíváte na chudáka, já to pak to, tak už se tam skoro v tom teráriu ani neotočí a je to pro něj fakt malinký, takže se budu snažit co nejrychleji to terárko dokončit, aby měl fakt prostor, nevím co dělá, prostor. Ale jinak terárko fakt krásný, těším se na něj, až bude tady. Rovnou můžu říct, že příští video chci kompletně věnovat varanům stepním a k jejich chovu. Terárko, všechno, dám tam svoje poznatky, co je dobrý, co není a tak dále. Takže na to se můžete těšit, doufám, že to bude brzo. Všechno záleží na tom terárku, jsem ještě tam musím objednat skla a různé takové hovadinky, bude to ještě takový piplačka s tím, ale fakt doufám, že to bude co nejrychlejší. Jinak tady, jak můžete vidět, tady to terárko, to je takový jako rychle improvizační, že tam Xavier, jemu to nějak nevadí, protože vzadu se normálně svítí, akorát tam má to terárko Warholek. Každopádně pak to tady budu úplně totálně celý přestavovat, takže tady to terárko Holek bude pak na tom Bakym. Musím na to nějak vymyslet, aby to Baky to nějak uneslo, protože přece jenom lehký to není. No a to je asi všechno, co dneska budeme dělat, takže jdem si ukázat holky, jdem na to. Takže úplně první, kterou jsem si tady koupil, je paní Natasha. Je to teda Hetera Orange. Koupil jsem si někdy tak před měsícem v listopadu, to bylo, vím, že to bylo v listopadu, přesně nevím kdy. Takže tak. Už přesně nevím, kolik stála, každopádně je to strašný blázen, strašně ráda prozkoumává, lítá, je taková prostě akční, jinak jméno má teda po té hrdince z Marvelu, takže bych to řekl, že to i k osobnosti sedí. Fakt jako, když může, tak vyskočí z terárka, prozkoumává tady dům, prozkoumává všechno, co může, je to prostě taková akční paní Nataša a fakt je nádherná, líbí se mi. Takže tak, takže to je první ze dvou, a samozřejmě, že by měly být dohromady tři, už zase někam běží, samozřejmě. Vždycky se snažte těm agamkám takhle podepřít všechny ty čtyři nohy a oni by měly být klidnější, když u tady tý Magora to nefunguje. Tak. A druhá, tak to je paní Wanda, taky jméno má po jedné hrdince z Marvelu, jestli znáte Marvel, taky asi znát budete. Je to teda Citrus Trans, je to teda nádherná agama. Fakt se mi líbí, celý to zbarvení je prostě bombový, oproti Nataše je fakt klidná, kam jí dáte, tam je, fakt prostě klidný zvířátko to je. A musím teda fakt jako, že je fakt nádherná prostě, ty citrusy prostě jsou krásný. Ještě bych teda k tomu chtěl Zero, ty tam měli, ale měli tam za 3000 Zero, takže na to jsem se nakonec rozmyslel, ale určitě jsem o to neupustil. Teďka koukám, že mají ještě nějaký akční nálady dneska. Takže by měly být dohromady tři, bych tady měl mít. Měl bych tady mít Orange, Hetero teda, pak Citrus Trans a ještě to Zero. Jinak teda nevím, co se tady děje. Ze všech stran se tady na mě dobí, ze zhora se na mě dobí Varan Baky, ze spoda se na mě dobí Xavier, protože jak se probudil, tak má strašnou mrdavou. A je to teda šílený tady, každopádně. Jsem vám chtěl aspoň tady tom videu tak představit, tady ty agamky dvě, protože si myslím, že se to určitě zaslouží a po dlouhé době zase nový zvířátka v mém chovu, takže se určitě těším na odchovy agam, doufám, že to můžete vidět u chyla, že jo?
Takže určitě se můžete těšit na odchovy agam. Přemýšlím, že si pak ještě koupím třeba jednoho chovního samce, citruse tady, nebo zíra, nebo něco, to ještě uvidíme. Ale každopádně tak. Jinak tamhle nahoře můžete vidět Buckyho, tomu teďka dám ještě do videa, že ho budeme krmit. To terárko je strašný, omlouvám se za něj, prostě je fakt malý, už se tam nevejde. A já jsem to podcenil, růst varanů, nedělejte to, je to fakt jako, trápí se tam, každopádně teďka v týdnu už jsem se fakt nasral a budu tyhle makat celý týden na novém terárku, snad tady brzo bude a to je tak všechno. Takže já tam musím vrátit tady paní Vandu. Tak, jsou obě dvě doma. Takže teď vás ještě naklímeme tamhle Bakína, ten čeká tady na myšku. A jinak tady to terárko, co vidíte, tak to bude na tom Buckyho, protože tam by se skoro nevešel, takže to pak bude šílený stěhování. Určitě můžete čekat videjko o varanech, o stepních, těším se na to, bude to dobrý. A jdu nakrmit pana Buckyho. Jinak, jestli chcete vidět tady Xaviera po zemním spánku, tak ten je tady. Je takovej ještě celý ospalej. Uvidíme, ale už papal, už jsem mu dal dva cvrčky. Pomalu ho uvádím k životu. Takže tak. Jsem rád, že zpátky byl takový divný bez něj tady. Přijde mi, že vyrost dokonce v té brumaci, nevím, třeba to je jenom můj osobní názor, ale asi ne, protože by v brumaci určitě růst neměli, ale každopádně mi to tak přijde, takže tak. Takže tady ještě máme Buckyho, ty mě úplně štve, jak to problikává, tam to UVBčko, to je fakt otravný. Fakt vidíte, že už to terárko je pro něj fakt malinký, potřebuje to něco většího, každopádně od dlouho jsem přemýšlel, co dát místo něj, protože za chvilku tady to terárko 90x50x50 bude volný a nakonec jsem usoudil, že nejlepší kandidát na to bude úžovka červená, takže jakmile bude pryč, tak tady budu mít svýho úplně prvního hada, úžovku červenou, moc se těším, jsem na to zvědavej. Ještě určitě tady budu trošku přestavovat to terárko, protože takhle to úplně dám tam nějakou kládu, po který může líst, substrát změním, všechny to vyčistím po bakým a tak dále. Takže na užovku se taky těším, bude to můj oficiálně první had. A já jdu teďka na pozit vaničku a jdeme koupat tady pana Buckyho. Takže pan Bucky už se koupe. Teďka je už ve svleku, takže se snažím koupat častěji. Když, jak jsem říkal, už v tom terárku nemá prostě na nádobu, prostě bazének, já nevím, jak tomu říct, kam by se mohl celý vejít a zaplavat si, což by tam určitě nemělo chybět, což já budu mít, já už to mám vyřešený. Každopádně velký terárium je pořád na cestě, doufám, že bude fakt co nejdřív, protože tady pan Buckyho už by si ho fakt zasloužil. A řekl bych, že mu to dost pomáhá při sleku, občas je takovej agresivnější? Ne. Agresivnější ne, spíš takový plachý. No. Pořád je to takový nic moc. No. Doufám, že se to časem zlepší. Teda. Tak až to tady bude ta velká přestavba, tak se na to budu víc soustředit. On je pak docela venku už v klidu, ale když pro ně šám do terária, tak to je docela děsběs. No. Takže to by bylo pro dnešní video jako asi všechno, vykoupili jsme si tady pana Buckyna, nakrmili jsme si holky, což jsem nečekal, nebo ne, nečekal, ale myslel jsem, že jim dávat nebudu. A to je pro dnešní teda video jako všechno, takže doufám, že se vám líbilo a doufám, že fakt co nejbližší době bude video o varanu stepním a jeho terárku, který snad bude brzo už tady. Takže to je asi všechno, přeju hezký Vánoce všem, ať si užijete, hodně zdraví, hodně štěstí, hlavně to štěstí a doufám, že se video líbilo. Čau, čau, čau.